Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Moje principy, moje pilíře. Autor článku vám ukáže, jaké jsou jeho principy, o které se sám opírá, co to je a jak našemu autorovi pomohli k mnohem větší spokojenosti k životě. V našem článku na webu se dozvíte, jak na to. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.